centrum Krista Micelová, dobrý den. Dobrý den, tady Bí Helbak. Já jsem dnes dostal dopis z Bradavic a potřeboval bych na zítra lístek z nástupiště 9 a 3/4 přímo do těch Bradavic. Tak to bude těžko. Tady žádná cílová stanice Bradavice není. Ale tady se píše, že by to mělo být v České republice. No a odkud budete cestovat? Z hlavního nádraží v Praze. Z hlavního nádraží v Praze, dobře. A kdy chcete cestovat? Potřeboval bych to již na zítra, už zítra mám hodiny. Od rána, ano? Ano, Tak bohužel žádné spojení na tuto trať neexistuje. dobře, děkuji. Prosím, nashledanou. Naschle.